Břeclavské svatováclavské slavnosti letos oslavili již své 31. výročí. Stejně jako každý rok organizátor slavností Městské muzeum a galerie Břeclav připravili bohatý třídenní program. Lidé, kteří se rozhodli strávit poslední zářijový víkend Břeclavy na slavnostech, se určitě od pátku do neděle nenudili. V pátek jsme tradičně ve 4 hodiny postavili máju, letos mají celé hody na starosti slovácký kružek Charvačané, ve spolupráci samozřejmě s Chasou, protože bez kluků by to nešlo, takže vlastními ručními silami postavili naši krásnou barevnou májku. No a poté jsme začali s takovým tím popovým programem The Candies, The People a ti to tady rozvařili až do nějakých večerních hodin. Ruční stavění máje je vždy divácky velmi atraktivní a tak už v úvodu slavností se sešlo spousta návštěvníků. Večerní program ovládly kapely The Candies a The People. Kapela The People si připravila jak rockový, tak i popový nářez. V sobotu jsme dopoledne začali s dětským programem, pro děti byl připraven hudební a taneční program, zároveň i nějaké divadlo, protože se rádi věnujeme dětem. No a pak nás vystřídali dětské folklorní soubory a představila se přehlídka krásných dětských folklorních souborů. Zúčastnili se hlavně naši místní Břeclaváne, kteří mají celou tuto přehlídku na starosti, Charvačáne, Koňárci, ale taky děti z Karlovjánku a dojel ze soubor z Makedonie. Hlavně teda samozřejmě sobota patří dospělým, protože máme to takový trošičku festivalový program. Dospělé byl Meky Šbirka Revival, Lenka Filipová, no a hlavně jakože tahákem letošních hodů byl Adam Ďurica. Poté vystoupil Roxette Revival, takže všecko popové, rockové a prostě pro zábavu. Nedělní program slavností patří zejména folkloru a chasám. Pro nás vlastně neděle je taková nejstěžejnější, tím, že to jsou svatováclavské slavnosti, tak jsou to pro nás hody, potkání všech těch chas, které tady v Břeclavi máme. No a začíná to takovým krásným průvodem od gymnázia, které jde k panu starostovi, tam pan starosta udělí hodové právo, klasicky se zaspívá verbuň, zatancuje se u městského úřadu a pokračuje se sem do areálu pod zámkem. Tentokrát nám hraje dechová hudba Lanžočanka, do tance i do pochodu a myslím si, že ten hodový rej takový a ta hodová zábava teď je v tom nejlepším proudu. Vkládám vám, abyste tancem, zpěvem a veselím břeclavské hody řádně oslavili. Veselou hody! Kdo všechno šel k průvodu? Letos nás šlo opravdu hodně, šly právě ty děti z té přehlídky těch folklorních souborů. V čele poté od radnice vedl průvod pan starosta s místostarosty, s radními a zastupiteli. A samozřejmě v průvodu šly partnerské města, které pan starosta pozval na letošní hody. Každá chasa měla své stárky, ale nad všemi těmi stárky byl ještě hlavní stárek spořádající chasy Charváčanů, a to Martin Koníček. Pro mě je to velká zodpovědnost, ale cítím se u toho takový svůj, že vlastně už stárkou vlastně v Charvatsku. Takže jedné chase a doufám, že to nebude o tolik moc těžší, jak jedné chase. Co pro vás bylo nejsložitější na těchto hodech? Naučit se ten slib,
ten byl nejtěžší, no. A co naopak, na co jste se nejvíc těšil? Já jsem se těšil, až si zatancu, dám si nějakého toho dobrého vínečka a užiju si to tady. Vedoucím slováckého kružku Charváčané je pan Martin Radkovič, který byl zároveň i koordinátorem stavění máje a v podstatě Charváčané měli letošní hody na starosti. Vždycky to zaštiťuje nějaká městská čtvrt, letos tomu je Charvatská Nová Ves, to znamená odstavění máje, vybrání máje, zrapantování máje, postavení máje a pak je hodový průvod, což organizuje vždycky jako některý z těch zástupců, nebo ta městská čtvrť, takže letos to padlo na nás, takže toto je to, co zajišťujeme vlastně na ten program potom tady nějak to tancování. Dohlížíme na to, aby mladí tancovali, včetně nás, tak to máme na starosti letos my. Další ročník břeclavských svatováclavských slavností je za námi. Úspěch takové velké akce je závislá na důkladných a včasných přípravách a... Celá akce se dlouhodobě připravuje, jak už jsem to uvedl tady na pódiu, Městské muzeum a galerie se dlouhodobě připravuje a strašně záleží na počasí, protože jsem velmi potěšen, jak jsem říkal včera, tady bylo plno lidí, dneska je to plno lidí, ale je to taky nejenom kvůli programu, ale díky počasí. A my přejeme spoustu dalších úspěšných ročníků.